Dobrý den, tak tady máme zase po roce tradiční dětský karneval a rozloučení s páťáky. Tak se pojďte podívat, co nás dneska všechno čeká. Dětský karneval ve Starém Podvorově je velmi oblíbený mezi dětmi i rodiči. Na masky, hry, tance i vystoupení žáků 5. třídy se vždycky všichni velmi těší. Karneval pořádají společně mateřská a základní škola, kde si paní učitelky rozdělí své role. I letos se 9 statečných ze základní školy ze Starého Podvorova, 5 chlapců a 4 děvčata, loučí se svou první základní školou. Ale než se začnou loučit svými vystoupeními, začíná ten pravý a nefalšovaný rej masek. Program pro děti připravil? Připravili jsme ho jak paní učitelky z mateřské školy, tak ze základní školy. Společně jsme se domlouvali, jaké soutěže vlastně budou vhodné jak pro malinké děti, tak i pro ty starší, aby jsme zabavili vlastně ty všechny věkové kategorie, nejenom ty, co už chodí na základní školu, ale i ty děti, které jsou v mateřské škole, ale samozřejmě i ty děti, které jsou doma s maminkama, a aby se bavili prostě úplně všichni. Takže jaké hry jste pro děti připravili? Připravili jsme jak taneční hry, na barevné domečky, tanec pod lanem, mašinku, na kloboučky, potom samozřejmě i s rodičema nějaké soutěže, nějaké takové trošku závodní a ještě spoustu dalších her, které všichni známe, takové běžné hry. Vy máte tady nachystanou i nádhernou výzdobu, takže jak dlouho to trvalo? Měli jste tady prý nějaký zádrhel ze začátku, takže jaké byly přípravy na tento karneval? Přípravy byly takové trošku rychlejší, ale myslím si, že nakonec to dopadlo úžasně. Tím, že jsme vlastně se na to vrhli až dnešní den, tak si myslím, že to dopadlo úplně úžasně, protože všechny jsme se semka dostavili a každá vzala něco a nakonec jsme to vyzdobili možná i líp, než by to bylo na delší přípravu. Děti odměnili všechny kolem svým nadšením do tance, her a zábavy, no jak by ne, však měli také skvělé motivátorky v podobě víl z mateřské školky či čápů ze základní školy. Byla to motivace nejen pro děti, ale také pro rodiče, kteří se ochotně zapojili třeba do dostihu s koňským spřežením nebo do tance s balónkem. A jde další! Maruj, no, jděte! Vrcholem odpoledne a to, na co všichni čekají, je vystoupení žáku 5. třídy základní školy, kteří se karnevalem tak trochu i loučí se svou malotřídkou a prvním stupněm. Já jsem Moni Nikol Nováková a jsem třídní učitelkou 5. ročníku ve Starém Podvorově a děti si připravili takové závěrečné vystoupení, což je každoroční tradice, a protože byli moc šikovní a sestavili si to letos úplně sami, tak jim přidávám slovo, aby vám o tom něco popovídali. Takže, holky, my se první tady zeptáme děvčat. Takže, co jste si dneska nachystali? Já jsem si připravila takový tanec a takovou srandu. A to znamená, vy budete mít každý svoje solo vystoupení? Ano, vlastně kluci mají dohromady a my holky vlastně, oni jsou po dvojicích a my jsme sami. Takže, vy budete tančit ve dvojici? No, my dvě ano, ale holky tady budou každá sama. Kluci dohromady. Co to bude za tanec? Já budu mít takový srandovní v uvozovkách tady s deštníkem a potom budu tak trochu zpívat a nějak jako tancovat na písničku od Mimoňu. A máme tady i kluky, takže kluci, co budete mít vy za program? Synchronizované plavání. Také děvčata si připravila zajímavá vystoupení s akrobatickými prvky nebo na téma pat a mat. Na závěr vystoupení páťáci obdrželi také trička a kšiltovky na památku a promenáda v nových tričkách mohla začít. Na dětském karnevale ve Starém Podvorově nechyběly ani odměny a také tombola, na které se podílelo mnoho sponzorů a díky nimž se nazbírala opravdu bohatá, malá i velká tombola. Já bych chtěla hlavně nejvíc poděkovat paní učitelkám, které se
na této akci podíleli a hlavně za to, jak to tady krásně nachystali, vymysleli, měli s tím opravdu moc práce a museli tady být v neděli moc brzo, aby to všechno zvládli, takže za to velké díky. A chtěla bych samozřejmě poděkovat i sponzorům, kteří nám věnovali dary do tomboly a všem, kteří dneska přišli.